Vážení přátelé, já vás vítám u hry, která má naprosto odpornou hudbu v zatraceném menu. Je to hororovka Allison's Diary Rebirth, s tím, že jediné, o co o téhle hře vím, je za prvé, že jste novinář, který přijíždí do nemocnice, což když jsem teďka řekl nahlas, tak jsem si vzpomněl na Outlast. A za další, už teď vím, že ta hra má naprosto tragickou hudbu v menu, takže rychle od ní pryč. Přemýšlel, proč jsou tam dva stíny. Konec konců bylo jenom jediné světlo. Omen. Hey Guillermo, you finally decided to visit the hospital, huh? Shut up. Jo, tady je to hezky vysvětleno. V roce 1956 devítileté dítě zemřelo v psychiatrické nemocnici Santa Beneta Martyr. No tak... Takže Outlast v podstatě. Jmenovala se Allison. Když byla naživu, Allison si psala osobní deník, který o něm se tvrdí, že obsahuje pravdu, jak byla zavražděna svými rodiči. Ne, jak ona zavraždila své rodiče, pardon. A o tom zvláštním životě v nemocnici. Deník nebyl nikdy nalezen. O několik let později byla nemocnice zavřena a stala se odporným, bohem zapomenutým místem. Vy jste Guillermo Carter, reportér, který se zajímá o nalezení jejího deníku a odhalení jejich tajemství, nebo to jeho tajemství. Ta očividná konzolidnost mě děsí. Citovat šestý smysl je taky docela zajímavá věc. A titulky tam bohužel nejsou. No, to už je trochu lepší. Hey Guillermo! Finally decided to visit the hospital, huh? Asi ano. To je super světlo, jo. Někdo po mně něco hodil. No. Dobře. Především mi docela vadí to... Ta hudba v menu, dlouho jsem o ní nemluvil, která byla příšerná. Tady má někdo rád wrestling. A především jako... To neustále zdůrazňování. Hele debile, ovladač konzolový. Když jsem si přečetl, že můžu zabíjet nepřátele tady tímhle posíleným světlem. Jak jsem to sakra teď udělal? Jo. A proč mi umřela baterka? Já nevím, já se neptám, já jdu. No return, jo. Tahle hra, pokud jsem to dobře pochopil, je z Itálie. Jo, očividně budu muset hledat baterie. Rozumím ti, drahý vývojáři. Guillermo, are you okay? Ne. Did you get in? Ne. Ještě chci říct, že... Nechte mě teď mluvit. Víte, vlastně teď jsem si vzpomněl na jinou věc. Bloodline! Na pláži je život lepší. No. Proč mám tu levou ruku furt takhle, jak kdybych chtěl normálně kástit nějaký kouzlo? Super. To mě mělo vyděsit, nebo mě mělo odradit od toho, abych to hrál dál. Jsem nečekal. Jsem nečekal, že to bude až takové šaj. Že to bude až takové šajze. Hele, ale je tady 18 achievementů. Nečetl jsem si je teda, ale jsem zvědav, kolik jich dostanu. Počkej, to mě mělo vyděsit.
Tak ne, no. Si mám, hádám. Jít sem. A dolů. Hele. Hlavní hrdino. Nemohl by si trochu rychlejc. Víš, a jenom... Tohle je sprint, jo. Pane bože. Co? Já jsem to minul. Moment. Co to tam... To je márnice? Boost světla. Vlastně jestli mám... Jestli jsem na baterkách... O! Oh, jestli jsem na baterkách, tak asi bych neměl moc ten boost využívat často, že? Respektive ne ve chvíli, kdy nemusím. Tak co, pohne se to, zvedne se to, nebo mě to zabije rovnou? Ne, dobře, nestane se nic. A výborně, jsem se zrovna chtěl pojít dovnitř. Já nevím, e-mail, co tam, plno se to nebo ne? O, zmizelo to. E-mail, co tam měl autor napsaný, měl .it, tak bych předpokládal, že to je Ital. Ha? Já jsem na něho svítil, jestli to budu se hrát od začátku. Jo. Prostě se nemůžu hýbat. Guillermo, are you okay? Ne, nejsem OK. Nejsem vevnitř. Šel jsem na kafe, vole. Jiřo. Ty máš asi moc peněz, jo. Ty máš moc vysoký plat, aby si kupoval takovýhle sračky. Ježkovi v oči. Jiřo. Už teď toho lituješ a hraješ to 5 minut normálně, ale ne, ty polkneš hrdost, aspoň uvidíš, co to tady šlo. A budeš v pohodě. Aspoň si z toho můžeš dělat sranu, to je pravda. Hele, tohle je fakt level Bloodline. Otevře se to, tady to zmizí, co? Zmizelo to. A tady na toho debila si musíš posvítit, jo, prosím tě. Schválně. Páni, to je gameplay. To jsou baterie tamto vzadu? Asi jo. Super, musel jsem kliknout asi třikrát, ale nevadí. Jak přepnu baterie? To mi vývojář nevysvětlil. F. Jedna, dva, tři. Kolečko. Pravé tlačítko. Počkej, co? A ještě navíc, aby toho nebylo mimochodem málo. Tak je to taková sranda. Ale musím ocenit, že to má fyzikální model. Je to taková sranda, že já když pustím Včko, tak on ještě chvilku jde. Co jako? O. Oh. Ups. Nešeptej, slyším tě. Ty jo, kolikrát musím mačkat zřivě. Tak, poběží proti mě někdo, nebo? Halo? Někdo tam stál. Ty vo... Are you okay? What ne, the fuck was that? Nejsem OK. You need to get out there, now. Jo, tak to bylo dobrý, to se... To se povedlo, to jsem nečekal. To ti nechám, vývojáři, to mě dostalo. No jo, musíš se tam rychle dostat. Ha? Mohl bys, děkuji, rožno, co?
Nečekaně. Tohle se pohne. Hello. Já jsem myslel, že jsem v nemocnici. Plyn! Už si čistrou bývám. Jo, jsem rád, že si tu baterku vždycky chytře vypneš, když se stane něco takovéhodle. Možná se budeš cítit otráven. Co je, vole? Tuláci v podchodoch, pár tmavých těňů, tuláci v podchodoch, so šálou, tuláci v podchodoch, jsou zabudnutý. První stránka deníku, super. A nemůžu se na ní třeba nějak podívat aspoň? Ne, Fire. Na Cersei, Fire. Nic neuvidíš, Fire. Ale byla tam nějaká kresba s nějakou obří krví. Co? Mimochodem, to je asi Allison, že? Ta dívka, co tam na mě skočila. 3 z 10. Ale jo, ježiš. Wow! Brrr, posvítil jsi na mě baterkou, brrr. Já pořád čekám, když takhle něco otevřu, že by tady na mě něco vybuffalo třeba. Ho? Kouzlo. Bože můj, co jsem to koupil zase. Hele, a ty baterky jako co? Ha? Tím asi bylo naznačeno, že tam nemám chodit, co? Hello. Já jdu dolů, jo? Ty dveře tady nebyly, proč se na schodech zpomalím? Ale jo, někdo se mě snaží zabít, Allison, já se ti snažím pomoct, já se snažím najít ten tvůj deník, aby jsem nemusela chodit, ty jsi vlastně mrtvá. Tady je tma jak v prdeli, mohl bych rožnout tu svoji baterku. Takže Allison je ve skutečnosti Bray Wyatt. There is something not clear about all this story, Guglielmo. Allison's parents died a few days before she got into the hospital. Uh-huh. I'm trying to get some additional information. Uh-huh. Give me some time. I call you back. Počkej, a co? Cože, co to tam je? Je to přeškrtané. Druhá stránka. Mohl bys zapnout tu svou zatracenou baterku, prosím? Já nemám, aha. Já nemám baterie. Bože můj. Co? Guillermo, are you okay? Did you get in? Oh můj bože. To s tou baterkou byla, drahý autore, pekná kravina. Víš, jakože za závěsem něco je, jo. Tady přijde Bore za mnou, hele. Oh.
Víte co, uděláme jinou věc. Tady bylo nastavení obtížnosti, já jsem to dal na horor, což je asi to nejvyšší, jo. Ne, dáme si to jako exkurzi. Protože Bůh ví, že nemám chuť tuhle sračku hrát dál. Takže prosím tě. Guillermo, are you okay? Ne. Did you get in? Ne. Tuláci v podchodoch. Ty nejsi ani tak děsivý, jako spíš otravnej. A skutečně tahle hra potřebovala ještě nepřátelé, kteří vás mohou zabít? Skutečně to tahle hra potřebovala? Respektive, autore, co kdybys udělal save, buff, teleportovala se tam. Ona bude tam, hele, já se otočím takhle. Vy skutečně chcete, abych se tam podíval, že? Hele. Ne. Hey, are you okay? What the fuck was that? Já bych mě tak taky jel. Now. Mě by to taky zajímalo, co to sakra mělo být. Ne, víte co tahle hra nepotřebovala spíš? Ty nepřátelé beru, ale potřebovalo to něco... Jako je ukládání. Tohle, to ta hra potřebovala skutečně ukládání za prvé. A za druhé to potřebovalo, respektive nepotřebovalo, ty zasrané baterie. Protože ty baterie jsou taková nehorázně stupidní mechanika, která funguje, ale ne v téhle hře, vole. Protože v téhle hře... Pro boha ne. Bray Wyatt. Bože můj. Wait a second, there is something not clear about all this story, Guillermo. Elizon's parents died a few days before she got into the hospital. Who cares? Já už ne. I'm trying to get some additional information. Give me some time. I call you back. Guillermo, are you okay? Drž hubu. Did you get in? Drž zasranou svou čuňu, vole. Guillermo je naprosto v pořádku. A vůbec se ničeho nebojí, normálně jestli tahle hra nemá ani jeden zasraný checkpoint, tak normálně moje tělo mě opouští moji mysl, protože moje mysl se právě definitivně zbláznila. Jiřo, ty to absolvuješ znovu, ty to dobrovolně jdeš dělat znova, protože ty seš takovej dement, vole. Jo, neotravuje, Lison, už mě vůbec nezajímáš. Veškerá premisa, veškeré zajímavosti, veškeré skvělé věci, které tahle hra mohla obsahovat, si právě zabila svou naprostou dementností, drahý autore. Chcípni na choleru a víš ty co? Pošlu za tebou, vole, inženýra Petra H., nebo jak jsi ten kokot jmenoval. Teď samozřejmě mluvím o Bloodline. Vole, inženýr Petr H., myslím to byl, nebo Petr, ne, Jiří H., Jiří H., myslím. Inženýr Jiří H. může jít společně s autorem téhle hry na kafe a můžou si společně pokecat o tom, jak dělat kvalitní vývojáře a skvělé hry. Hele, ta kráva se tady objeví vlevo. Bluuu. Baf, leknu se, hele. Fík. Hey, are you okay? Ne. What the fuck was that? Nejsem OK. Jej, hurá. Proč mám... OK, tam nejdu. Co to, kurva? Ne, já ti pomáhat nebudu. Že? OK, to bylo dobrý, uznávám. To mi docela projeli zimou mrávky. To znamená, mám husí kůžu z toho, takže to v ti vývojáři uznám. Ty vole, baterie, hurá. Proč se nemůže v tom otevřeném okýnku objevit ksichtík? To by bylo docela vtipný, ne?
Já za to ale nemůžu, jo, Alice, uvědomuješ si to, že já za to fakt nemůžu, co se tady stalo. Já jsem jenom novinář. Takže uklidni své prsní žlázy. Čau. There is something not clear about all this story, Guglielmo. Alison's parents died a few days before she got into the hospital. I'm trying to get some additional information. Give me some time. I call you back. To je super, nejenom, že já se během toho jumpscaru nemůžu hýbat, ale z ničeho nic, jakmile to skončilo. Počkej, něco tady není správně, Guglielmo. Ježiši Maria, to je shit. Jo, prohledávač nemocnice, no já nevím, jestli jsem vlastně udělal dobře. Já padám, vole. O. Ho? Co zas? Super, moje arachnofobie se spouští. Já se ale nemůžu hýbat a tohle není nic pro epileptiky, teda mezi námo. Dík, že mě pustíte ven. Recovery room, jo, ten budu potřeba hodně dlouho. Jebočka, tady jsem byl? Tady? Ani hovno. Tak jdem dolů zase, si hádám. Ne, počkat, dolů nemůžu. Nebo jo? Dolů nemůžu, takže musím jít někde tudy. Alison, já jsem si to rozmyslel, já už nechci vlastně být. Vědět vůbec, co se tady děje. Co se tady dělo? Tohle je podezřelé. Ha. Mám problém. Tak něco tady? To tady nebylo, sak... Aha. Kufr? Oh. To je asi ten deník. Guglielmo, Guglielmo, listen. I was making some research on 50 facts, and I figured out that Alison was not that kind of child. She suffered from critical mental disturbance. I'm telling you, Guglielmo, apparently she killed her parents with a knife. That's why she got detained in the hospital. She died there, but there is no evidence of her funerals to have been celebrated. It is time for you to seriously get out. Guglielmo! Tak nějak jsem to čekal, se přiznám. Nicméně, katedrála Sant'Andre na Itálie, o 2 roky později. Hello? Tady skutečně nikdo není, jo. To je ale katedrála hezká. Akorát je vidět, že tohle je jenom textura. Toho rána byl... Počkej, co? Byl otec Bruna poněkud neklidný, jo. Vidíte někde nějaký dveře? Co
Co tady štěkáš, ty chuligáne, jak to, že to bys se vůbec nevěděl? Stín katedrál, půl nebes Bůh víčí, je jen tvůj ideál. Ho? Proč bych hlavou rozbíjel vitrínu? Proč bych dělal takovou blbost? Kde to jsem? O. Proč jsem hlavou rozbil vitrínu? Proč je najednou tma? A proč je tam ta paní pokrytá břečťanem? Mám spoustu otázek. Ale to, že jsem rozbil... hlavou vitrínu, mě prostě neštimuje. Bumbáce 6 hodin 30 minut. Takhle si připadám já. Moment, ty jsi kdo? Přesná pozice jejich těl je pořád zahalena záhadou. To jsou i rodiče té Ellison, jo? Wow. Ok, uznávám. Halo? Je tu někdo? Do. To mě má děsit, nebo... Sycená voda. Já nemůžu se jít dolů, jo. Super. To jsem přesně hledal. Proč na mě ten pes vrčel a proč tam tomu ukousl hlavu? Can you feel this inside? Co zas? Nějaká temná síla mě vytáhla nahoru. Tak jdem třeba sem. Dobrý. Učím si tady baterie, dík. A teď já jsem žádný klíč neměl, jak je možný, že jsem to odemčel. Ty dveře dole. Já vím, to je trochu tak jako pozdě o tom mluvit, ale... What the fuck? To je postel, páni. Ty vole, Lenin. Očistec? Nebo peklo, nevím. Můžu si lehnout na tu postel a konečně se tady z téhle blbosti vyspat.
bylo číslo 3, jo. Temnota. Tam něco bude stát, tam bude někdo 100% stát, nebo mě udělá jedno na mě kuk. Tak jo, hele, pojďme na to. Mám pravdu? Nemám pravdu, to mě trochu zklamalo. Proč jsem vlastně vůbec v katedrále? Jo, tohle klíč nemám. Haló, hledám klíč. Tady asi bude, že? Tak teď na mě něco bafne, hele, boom. Už padá peklo. Super, tady bude pes baskervilský. Ne. Ding dong, půl noc. Mít rá bližního svého, co na tom je tak zlého, avšak já jsem v rozpacích, svým tělem jej řád, anebo mám ho dál jen vzácnou mastí a třít. Jesus Christ, superstar, la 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 la. Nazdar. Turu tu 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 turum, turu tu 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 turum, turu tu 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 turum, turu turu tu tum tum. Aj, kolik jich je? Doufám, že 8 jenom. Tam někdo? Škoda. Klíč. Co to mělo být za skladbu, jenom prosím vás mi řekněte. Tam nevidím. Něco v C-duru, ale víc vám neřeknu. Ona po mně šáhla svojí tlustou rukou. Nevím, co to bylo za paní, jestli to byla se Allison. Jakže se vůbec jmenuje Allison? Ano. Víte, že je něco špatně, když si nepamatuju název téhle hry. Je tu tma jak v prdeli, pome. Buff. Buff? Buff? Achievement Cathedral Explorer. O. Posvíťme si na to. Kolik že těch achievementů bylo? 18, že? Tak teď mám kolik? 6? 7? Jasně, netopér. Jo, to jsou tu. Tam už jsem byl. Co dál? Mám kříž, nemám ho dát třeba tady? To by možná dávalo smysl, co? Tady? Počkej, ten Ježíš je skutečný? Ježíši, díváš se na mě, nebo se mi to jenom zdá? Fuck. Soudruzi, došly mi baterie. Což je blbý, vzhledem k tomu, že jsem je vyměňoval.
Ten Ježíš tam byl celou dobu, já jsem si ho nevšiml, nebo tam přibyl teď. Jo, vypadá, že tam je. Akorát mám větší problém. No, ještě mě napadá. Dobrý. No. Co? Můj bože, z hlbin tě volám. To mě napadlo, no. Na, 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 na. Neznám ten text do přesně. Bože, chci se vyspovídat. Co to hraju za sračku? Ale dobrý je vědět, že stačí. Že stačí utíkat a je všechno v pořádku. Zhasni. Dojde ti baterka se šťoudu. Tak tady? Ne? Urvalo mi to hlavu. Já víte co, já se jdu podívat. Víte, kde jsem udělal chybu? Že jsem k tomu Ježíši nešel ze zadu. Já vím, že to bude znít divně, ale měl jsem to udělat takhle. A hele, ono se to přede mnou otevře, ten oltář, protože to je přesně to, co kříže v kostelech, nebo v tomto případě v katedrále dělají, že jo? Otevírají díru do pekla asi, ty kokso. Já jsem takový dement, že tam skočím. Děkuji, madam. Nevím, jestli jste mě proklela, nebo jste mi popřála hodně štěstí, ale rozhodně si vás vážím. Jo, že doleží odporné příšery, jo, dávej si pozor. Co to má být, jo, to je kachna na pomerančích. Ježišmarja. Z nějakého důvodu jsem si právě teď vzpomněl na Return to Castle Wolfenstein. Je tu tma. To každopádně. Skoro bych až vypnul baterku, ale něco mi říká, že ji velice rychle budu potřebovat tím. Tak, odkud na mě skočí nějaký démon? Had. Okay. Ale prosím tě, to bušení srdce je zbytečný. Co to je? Ty brďo, tohle je na městí svornosti. Tenhle obelisk. Co dělá tady? Dobře, jdem doleva. Já to musím hecnout, já jsem se zapřísáhl, že tuhle sračku dohraju. Oh shit. To mě mělo asi vyděsit. Nevím, byl to nějaký jakýsi rádoby škorpion, tak. Dohodneme se na tom, že mě to vyděsilo, jo? Jo, to je hrob. Zhodneme se na tom, že jsem byl vyděšený a že jsme to všichni viděli, že jsem byl vyděšený. Ne, dobře, pár momentů mě dostalo, ale jinak mi to přijde takový dost laciný. Takový ty lékačky ve stylu BAF! Lekl ses? Třeba teď, jo, lekli jste se. Jako to, že na mě někdo pustí hlasitý zvuk, zesílený až za hranice lidského chápání.
A že přede mnou něco začne blíkat, mě fakt nevidí. What the fuck, postel? To mě fakt nevyděsí, bych jenom rád řekl. Super, mrtvola. Bong. Super, další mrtvola. Co tady? Že už tam ta mrtvola nebude viset. To by mě třeba vyděsilo. Nebo že třeba tohle se zvedne. To by mě vyděsilo. A ne, že najednou... Jo, to prostě nikoho nevyděsí. Nebo teda mě ne. Tak z 90%. Jako občas jsem... No, tohle bylo třeba celkem dobrý. Čau. No, jsi mrtvej, vole. Bych rád věděl, proč pod křesťanskou katedrálou existuje, dejme tomu, že systém na mumifikaci egyptských mumií. Tomu úplně nerozumím, ale předpokládám, že nějaký poselství to má. Achievement, počkej, pět? A, teda šestka, a kde je pětka? Oh shit. Jsem něco vynechal někde. Oh shit. Proč pod křesťanskou katedrálou existuje něco takového? A tomu nerozumím. Ale určitě to má nějaké logické vysvětlení. A jak jsem se vůbec dostal do té katedrály? Nebo k té katedrále? To už se asi nikdo nebude obtěžovat mi vysvětlovat. A nejlepší je, když si přečtete oficiální vyjádření autorů, jak je to hyperrealisticky grafická znázorněná hra, která vás naprosto vtáhne svými hyperrealistickými scenériemi. A nejlepší je to... Ho? Nejlepší je to hrát samozřejmě se sluchátky a v tiché místnosti, abyste mě zažili hyperintenzivní, ty brdo. Tu zkušenost, to prožitek z toho měli hyperintenzivní, ty jo, to slovo jsem si teďka jako vymyslel, to tam není, jo. Ale tímhle jste samozřejmě grafika, prostě super hororová, hyperrealistická, dynamická záležitost, která vás naprosto nenechá v klidu a bla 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 bla, kam já jdu. Dělo by to baterie, nebo mi dojdou brzo. Už mi to docela červená to tlačítko. Nebo teda ta dioda. To není dobrý. Nevidím, kam jdu. Tra la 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 la. Díky bohu. Tak schválně, je to skoro červený. Je to zelený. Výborně, to jsem rád. Nevím, co to má být, ale rozhodně mě to nevyděsilo. Tyjo, tam je Shakespeare, chtěl jsem dobře. Williame, co tady děláš? Tebe do té blbosti namotali taky? Pepičku, teďka zjistíme. Hej. Teďka zjistíme, že ve skutečnosti jsme ve velké knihovně v Alexandrii. Wow. Ok, jaký papír jsem to sebral? Haha, fajre, to už se nedozvíš. Haha. No, děkuji, deník. No, stránka číslo 5, děkuji. Co za? Tady lavor není, to je podezřelé. Ani nevím, kolik těch stránek je. 8? Jelen. Pepičku, myslíš, že jsme zase tam, kde jsme byli?
Asi jo. A asi určitě. Jo, a taky, že to prostředí je dynamický a že umělá inteligence nepřátel je maximálně realistická. Čímž autor chtěl ve skutečnosti říct, že jsou všechno, že to je všechno naskriptované jako svině, což neznamená nic jiného, než že nepřátelé na vás skočí vždycky na těch stejných místech. Ups. Počkej, tady jsem nebyl. Nebo byl, já už ani nevím, ty vogo. Asi ne, hele, jdem za světlem. O! O! Dík, kde se tady vzaly baterie, bych rád věděl. To je jedno, jdem dolů. Achievement! Catacomb Explorer! Tam je kniha. A když tu knihu přečtu, tam někdo je? Tam asi někdo je. Jo, to jsou ti rodiče. Her. Jo, here lie Alfred and Rachel, parents of Allison. Takže tady leží Alfred a Rachel, rodiče Allison. Super, a co tam ta ženská, nebo co to je? Hej, madam, prosím vás, zase se ztratil vážně teďka, jak se dostanu k nejbližšímu KFC? OK, to bylo laciný, ale lekl jsem se. Katedrála. A teďka doufám poslední část, vila. Denní rutina a zdá na první pohled šťastná rodina. Zde to všechno začalo. Hele, a kde je ten hlas, který mě na začátku přes to rádio, které jsem v životě neviděl? Se mnou komunikoval, kde je ten, jako by mě jenom tak zajímalo. Ťuky ťuk, je někdo doma? Tak sorry, jsem se jenom zeptal, ježiš Mariano. Ještě navíc cup proti mně vyletěl, no to je barák, tyjo, to je barabizna. Tohle mám koupit, jo. Víte co jich... No, tak první dům, který si dneska ukážeme v pořadu, jak se to jmenovalo? Stěhují se do zahraničí, je krásná vila ze 17. století, umístěná v Massachusetts, ticho, Massachusetts v Kalifornii. Otevřený prostor, líbí se mi velice, jak ta kuchyně je propojená s obývacím pokojem. Tady by se mi velice líbilo, kdyby tady byly nějaké palandy. No tak toto je ale otevřený prostor. Ta stěna bude potřeba rekonstruovat, to je samozřejmě problematické. Krásný mahagonový stůl, ten se dobře prodá. $20. Tyjo, já jsem z toho udělal ještě ty. Já jsem z toho ještě vyrobil Pons Tars zároveň. Nebo respektive ty. Storage Hunters. Co je? Ticho, ne? Šišmara. Tady v tomhle domě straší, to se bude špatně prodávat. Pro vás, výborně, aspoň se můžu pověsit, $5. Ježišmarja, už jsem ale totálně rezignoval v tuto chvíli. Co to tam je, lampa, výborně, $20, to se dobře prodá. Hele, počítač, počkej, hele, Riku, já mám kámoše a ten rozumí ajťákským věcem, jo, zavoláme ho. OK, prosím vás, mohl byste počkat tady. Tak to je počítač z roku 1995, samozřejmě tahle bedna je velice kvalitní, je v tom Intel Pentium 2. Ale baterie. Říkám baterie. No dobrá, já si z toho přesně udělal prdel. Ticho. Tohle třeba není vůbec špatný hororový moment. Toto se mi líbí. Výborně. Houpací křeslo, které se samo houpe. Hele, je to spíš tak jako hodně oldschoolové, aneb pan Hitchcock by měl z tebe radost, ale pořád to funguje. Pořád to sakra funguje. Víš? Skočí na mě něco, že se nemůžu hýbat? Ne, výborně. Co je? Proč jsi udělal tu baterku? Jo, loading. Ta noc byla temná a bouřlivá.
té noci je něco přinutilo zůstat doma. Až do této chvíle to byla obvyklá noc. Jejich poslední. Byla jsem na Titaniku nebo co? Ledovec, přímo před námi, děkuji. Schodiště, je to mezonetový dům. Je to mezonetový dům, to se bude dobře prodávat. Ale nejsem úplně fanoušek toho, že tady ta elektřina, vidíte, to bude potřeba rekonstruovat. A z toho úplně fanoušek nejsem, víte, já se úplně do rekonstrukcí nehrnu, ale přesto jsem vám nabídl byt pro rekonstrukci, protože jsem si to zkusil, třeba říkám si, hele, třeba o to budou mít zájem, co tyhle dveře? Hello? Tak tady toto bude potřeba strhnout, to bude všechno potřeba, no dívejte se, ten stůl, kdo ho otočil, ten už neprodám. Ellison, proč se díváš na mě, sakra, teď já za nic nemůžu. Já bych rád řekl, že Ellison mi začíná trochu připomínat Gretu, nevím proč. Říká, jak jsem ji viděl. A jak je možný, že hlavní hrdina má najednou historické flashbacky? Dřez. Jo, já jsem se nedíval, sorry. To jako... Kurník šopa, opravdu? Jako fakt? Jako beze srandy? Ježiši Kriste! Pepičku, pomoc! Pepi, ty máš občas takový štěstí, že takovou sračku nemusíš hrát. Jsem vlastně neskusil ty druhý dveře. Co ty druhý dveře? Heleme se. Co je tady? Hello. Jdu z druhé strany. Bude něco jiného? Počkej, to mi chci říct, že ta úplně stejná scéna je na druhé straně baráku, jo? Ty kokso, tak v které místnosti teda večeřeli? Tu mi vysvětlete, v které místnosti teda nakonec večeřeli, tady nebo, nebo tam vedle, ty vogo? Taky žrali asi na 10 místech, že jo, protože byli. A tady to dává smysl, tohle vypadá. Tohle vypadá jako kuchyň, takže tohle by dávalo smysl, že by tady jeli. Hele, je tady někde ten nepřítel? No, vidíš, debile, a máš to, vole. Žer hlínu. Co je? Kdo zamřel za mnou? Počkat, co se stane teďka v tu chvíli, kdy půjdu na druhou stranu? Tady teda taky večeřeli, nebo ne? Nebo to bylo až tady? Tyjo, tak to se autor překonal, on udělal dvě různé varianty. Hustě, akorát to úplně nedává smysl, jako kde teda nakonec večeřeli. A tak to už jsem asi jenom já. Vodělej to prkno. Super, já jsem vůbec nic neviděl, takže si naser. A kam jako mám jít? Halo, hák? Ik, úlek. Kam jdeš? No jsem to já, Greto. Ho? OK, proč je ta místnost tak šíleně vysoká? Jo, tady byl ten dement. Aha. Dík. Nějaký vysoký žebřík.
Tak předpokládám, že jak vylezu, tak tam někdo bude stát, že jo. Ne, škoda. Ale jo, něco tam je asi, nevím. Možná mě to mělo vyděsit, nevím. Houpe se tam někdo, já nemám baterku, víš, tak. Jo, tam byla nějaká scéna, no tak. Jo, výborně, děkuji ti. Prožij tu zatracenou baterku, prosím tě. Halo? Proč mi nefunguje baterka? No a hlavně se rozsvítí, když proti mě jde nepřítel. Ježíš, to je záživtek, vole. Co je zas? To je její pokoj. Podívá se na mě s nožem v ruce. Místo tušky bude mít v ruce kudlu. Zabiju tě. Mamma mia. Zavřel se? No, nebo tak. Někdo je za mnou. Úlek, strach a nebezpečí plní mi mou duši. OK, tak to mě překvapilo, uznávám. Co to mělo být? Tady baterie. Není. Tak jdem dobře, jdeme tam, odkud vyletěla ta paní. Něco mi spadlo na hlavu. Kasena. Tak já myslím, že to je ložnice, ale ona to ve zkušenosti byla koupelna. Dobře. Zakrvácené dveře, pojď do toho, Jiřo. Šmara, nedělej zagorku, Elise na pusně dovnitř. No vidíš, hele, spousta krve. Pozvracený záchod, no, bomba. Nech toho. Ty brdo, ona měla jako Bruna sekeru. Toho rána byl, toho večera byl otec poněkud neklidný. Což se nedivím teda. Ještě se nekejvala jak Bruna, tyjo. To byla scéna, která mě děsila ještě hodně dlouhou dobu, když jsem ji viděl poprvé. Tyjo, to bylo... To byla hodně zajímavá jízda. S panem Brunou. Táhni do rici. No vidíš, vole. Asi mám jít dolů, protože jsou tady baterie. Ne, odsud jsem přišel, jo. Normálně něco vám řeknu. 30 případů majora Zemana, jo. Asi vyslovím nepopulární názor. Když si odmyslíte všechnu tu sračku komunistickou, která v tom je, tak vám toho jedna, která moc nezbyde, to uznávám. Ale jasně, Will Explorer, ale jednak ono se asi blížíme ke konci, tak já to rychle řeknu. Když si odmyslíte ten nehorázný balast komunistické sračky, která v tom je, tak je to řemeslně docela dobře odvedený seriál, to za prvé. A za druhé některé epizody se, když si odmyslíte veškerou tu komunistickou sračku, která je na tom nabalena, tak některé epizody se dají. Například mě napadá, nevím jak, z jakého je to roku, ale ten díl, jak je tam ta převaděčka, nebo převaděč, který topí ty lidi v tom, v té rašelině na Šumavě. Studna samozřejmě. Dejme tomu, že mimikry, ale je to takový ble. A některé další epizody jsou relativně slušný detektivky, jo. Když odmyslíte tu komunistickou sračku, což jako musíte se hodně snažit. To jsem jenom chtěl říct. Tak pojď, Ellison, zabij mě, nebo mi řekni, že jsem kretén, nebo něco takového, pojď. OK, to jsem tu nečekal. Dobře. Takovéhle křeslo jsem zde nečekal. Někdo za mnou dýchá, je mi to jedno. Ježiš, kdo to tady funí, ty vole? Počkej, ty dveře jsou štvery. Ellison. Počkat.
Wow, což je? Co tady děláš, děvče? Mluvím s tebou, otoč se na mě, když s někým mluvím. Je to za mnou! Hurá. upřímně? Ty vole, nekupujte si to. Nic proti autorovi. Jo, tady krgames.it. Nic proti autorovi, ale ty kokso, to byla ale hodně špatná věc. Prodává to za 9 euro necelých na Steamu. Ani ve slevě si to nekupujte. Protože viděli jste sami, že to je hrůza hrůz. A jediný, jako pár momentů bylo ucházejících, ale jinak to byla naprosto nehratelná, odporná sračka, proti které Bloodline vypadá jako poměrně dobře odvedená řemeslná práce programátora. I inženýra Jiřího P, nebo jak se jmenoval, Čičmunda. Takže Alison's Diary Rebirth. Ježišmarja, nikdy vím, letí to z mého disku, okamžitě. Fuix, fuj table. Ne, dobře, to přeháním. A já přece, abych asi něco takového na první dobrou nenaprogramoval, ale... Na první počin možná dobrý, má autor na čem stavět. Já nevím, jestli to byl první počin. Má na čem stavět, ale jako... Myslím si, že spousta zdarma stažitelných hororovek tohle překonává svojí kvalitou, tak to řeknu. A to je asi to nejlepší, co vám mohu o téhle hře říct.